Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa z naší série Car Mechanic Simulator 2018. Tak a v dnešní díle jsme vzali motor, takže jdeme na motor. Každopádně já jsem říkal, že bych si udělal ten stojan, nebo že bych o to mohl zkusit, ale o to nejde. My na to potřebujeme ještě jednu takovou zvláštní věc, kterou zatím asi námerem činil. Zatím jsem ji tady neviděl. Je to vypadá nějak probně jako tohle, akorát to má jsme ty řetězy. Tím to vytáhnete a pak to můžete dát na ten stojan a z toho stojanu se to potom lépe rozebírá. No nic, musíme to dělat přes tohle sto. Každopádně měli bychom mít tady seznam, takže máme tady vymít všechny filtry, motor trací výkon, plyn a kryt vzduchového filtru, generálka motoru výkovačkové hřídele, turbokompresor, hlava válce, problémy s řazením rychlostí, to bude někde ve spojice, to je pohoda. A řazení rychlostí jde stěžka. Takže to bude také ve spojice, nebo spíš převodovce a generálka převodovky. No tak to je v pohodě. Takže nejdřív musím si dát ty díly, to bude všechno v klidu. Tak. Jo, to je ta hlava válce, takže to bude muset taky vyndat, to tam myslím, že taky bylo, tak. Tohle je ještě ten plyn. Tohle to je co? To je stací potrubí. Je to takový zvláštní, já to zkusím rozebrat, jestli to. A to mám šroubu. Já to zkusím prozkoumat. Nemůžu do prde, tak já to prostě rozeberu, uvidíme. A takže mi se to moc nelíbí, jak to vypadá. Tak ukáž, 84%, to je pohra. No nic, tak musím vyndat, ty vole, to bude muset vyndat takový množství. No to ne. Ach jo, dobrý, tak jdem na to, no. Není čas ztrácet čas. Není dílo se nám ta zakázka vydařila, jsem spokojen, byly za to pěkný peníze. Máme 30 tisíc, až se nám hned tak se nám otevře všechny ty věci, co potřebujeme, jako lakovna, vytahování motorů a tohle z toho, tak začneme renovat naše autíčka, takže tím pádem, to teďka, takže musíme zatím brát tady ty všechny zakázky a pak se pustíme, až budeme moc na nějaký ty renovace. Každopádně vůbec nemám tucha, kolik těch zakázek tam bude, těch příběhových. Takže nevím, jestli ta hra vůbec jde dohrát, samozřejmě asi nebo úplně připravených milion zakázek těch příběhových, tím pádem někdy to příběhovky skončit musí. Tak, ty vole, to je složitý motor tohle. Oh, bože. No ale musíme chvátnout, nemáme z času. Chci to do půl hodinky sfouknout, tím pádem prostě jo. Tím pádem budeme prostě muset chvátnout. A jo, spíš já musím chvátnout. Tak, tohle, můžu sundat už tu hlavu válcu, co ještě by tam chyb... Já musím sundat, tyba já musím sundat, je to, to si děláte prdel, ty svíčky taky, no ty vole. To je složitější, než jsem si myslel. To je složitější, než jsem si myslel, dobrý. Tak, teď už to můžu sundat, paráda. A teď zjistím, že to bude, že to jenom vypadá hnusně, ale je to úplně v pohodě, ne, 16%, dobrý. Tak, vyndáme filtr. Protože filtr chtěl vyměnit taky, takže proč ne? Tak, hlavně pak musíme ještě tu převodovku, všechny ty filtry. Tak, tady je olejový filtr. Vzadu je ještě myslím, že palivový filtr, že jo? Nebo palivové čerpadlo, teda asi ne. To než se mi stají se vzadu. Já se na to kouknu rovnou, kdyby náhodou zátem mě. Tak, počkejte. A tady nahoru, na tu palivovou nádrž, takže palivové čerpadlo, jasně. To vyměňovat nepotřebujeme, tak. Teď bych vyndal asi, no samozřejmě musíme kolo vyndat. Takže na tom teď budeme chvilinku dělat, jasně, vydáme tohle, vydáme tamhle sto. Vydáme tohle. Takže by potřebujeme vydat skoro všechno, to je šílený tohle sto. Tady ten systém umístění toho motoru se mi vůbec nelíbí. Ach jo, takže musím vydat zase tohle. Jasně, tak. A teď můžeme na tu hříde, vydáme ten levý filtr, jsme tady dole už, tak. A teď můžeme na... ještě starter. No to si děláte srandu, ne. Můžu vydat aspoň ten palový filtr? Ne. No dobře, tak aspoň, že to tam musím vydat víc, než jsem si myslel. No, nevadí. Tak, rádio jsem tady na to zminula, potom na konci epizody, nebo ještě možná jiným, tam v dalším díle, to nějak prostřídáme, tak. Možná bych se tady aspoň tady dva díly nechal, to rádio. Mám to stříhat po, nevím, po dvou dílech třeba. To je jedno, ať si to trochu odposloucháme, tu písničku. Jinak, co jsem koukal, tak je tam fakt, že vás u té hry chtějí udržet. Tak achievementech je, že máte třeba
poslechnout milion hudby, nebo co tam všechno tohle to bylo, jo. Rozhodně se na to podívejte na ty... Rozhodně doporučuji se podívat na ty achievementy, protože to celá šílený, co oni tam po vás všechno chtějí. Tak. Setrvačník, paráda. Kliková hřídel. Je to klikový hřídel, pane, ale ok, pojď. No, nevadí. Tak. Prozkoumám, nemůžem to prozkoumat. No prčic, už je všechno potřebujeme tohle, nevadí. Každopádně myslím si, že tohle by mělo být už všechno. Nevidím tady nic. Tím pádem bychom mohli začít opravovat, takže setrvačník je špatný. Dobře, ale koupíme setrvačník, ne. Bože, to nakupování, já to se ještě musím zvyknout. Tak, dameček, hlavní obchod. Setrvačník, mám ho tady. Přes ten mikrofon se dobře nakupe, už bych měl to rameno. Už abych měl to rameno, fakt ho potřebu. Tak, spojkový kotouč je v pořádku, tady to bylo v řiti, že jo? Jo. Takže to koupíme. Přítlačná stezka spojky. Vypadá moc pěkně. Já jsem poctivý automechanik, víte co, nebudu mu dávat nějaký šunty. Ty vole, co s tím? Jo, tady. Vypínací ložisko, spojky, stačí, tak, pohora. Já ty ložiska nenávidím. Vačkový ložisko, vačková, ne, tady jsou ložiska, to jsou, nebo jo? Ježíš, vačkový, ne. To jsem úplně, já jsem idiot. Počkejte, rychlostní skříň, 14. Chtěl jsem říct ložisko valivé. Já jsem idiot, 13. Ty vole, no to si děláte prdel. Tohle to, to musím hned prodat. No tak potom hláš. Ty vole, já koupím úplně drahou a zbytečnou věc, no to si děláte srandu. To se stane jenom mně, to vám říkám. Můžu vám to garantovat, to je v pohodě. Ne, jako v pohodě, když koupíte brzdy nebo tohle z toho, dobře, když to koupíte špatný, nic se nezděje, ale když koupíte také drahou věc, to už je hodně, hodně velký problém. Nevím, no já si vlastně nechám a počkám se na ten sklad, až si vedem ke ten sklad, tak se to tam dám. To by šlo, ne, si myslím, tak. No, tohle bychom měli, tak, tady ten starter, tam můžu dát o tom, olejový filtr 13. Dobře. Olej, filtr 13. To je jaký, to je tady ten oranžovej, dobře. Tak, už je tam, paráda, alternátor, tohle všechno musíme dát až zvenku, takže se nasadíme zase kolo. A dobrý, já doufám, že staré si zakázky potom výjdu s dobrým srdcem, nebo jak to říct, s dobrým pocitem, ano, to jsem chtěl říct, s srdcem, pocitem, ano, to je přesně to, co jsem chtěl říct. Tak. Vodní čerpadlo, to jsem rozbírat nemusel, dobře. Ani alternátor jsem rozbírat nemusel. Tady veře, ten alternátor nemusíte rozbírat, to je tak strašně dobrá věc. Tak, to dám z toho. Paráda. Tak, a teď potřebujeme tu hlavu válce 13. Hlava válce. Takže dáme prvé, já se vám opravdu moc omlouvám za to, že slyšíte rány bušení do klávesnice. Nemůžete se bát do té klávesnice, fakt neblátím tak, jak je to ve videu slyšet. Jenom je to prostě ten mikrofon špatně umístěný, tím pádem se vám opravdu hodně omlouvám. Mrzí mě to. Tak, ty svíčky teď. Jelikož to má 3 svíčky, tak to vypadá na 3 válec, to je teda hodně chudý. To je hodně chudý, málo výkonný a chabý. Tak. No co to je, tohle z toho. Co to je? Turbok. Neumím číst. Turbok kompresor jenom nebo 13. Co? 13, dobře. To je strašně divný, tyjo, to jsem v životě neviděl, tady tu věc. Hustý. Jo, tě zase nevším. Nevím. Tak, nasadíme tam i tohle. Musíme pořádně to tam všechno namontovat. Jsem přece správně automechanicí. Musíme se snažit. Tak. Ten filtr jsem ještě nevyměnil, tady ten, že? No, tak ještě jsem o tom ani nedal. Dobrý, pojď. Musím se, že jsem na ten starý.
No, jo, už nebudu brát motory. Já motory mám rád, a tady v té hře se rozebírají strašně ale jednoduše, ale brávu. Ne, nechcete. Já to si srandu, že jedna ta položka je špatná. To budu se hledat, která ne. Takže jsme nelož... výkovačkové hřídele. Stačí napsat jenom váč, už mi to najde. Aha, tady to je trošku moc, tak stačí výkovačkové hřídele, tady. To je přesně ono. Tak, ty jste slyšeli enter, protože jsme trošku sek... To prči, zase 13, všechno to má 13, ty vole. A to se pak musím hodit do toho skladu. Doufám, že to pak využiju a nebudu to ta skladat zbytečně. No, tak můžu potom udělat nějaký auto, který má ty součástky, ne? Dobrý. Já zkontroluji si z toho, jestli se mi to splnilo. Jo, jasně, já musím to ičko. Tak, tohle to můžu prodat, tohle taky. Dobrý, to jsou všechny ty špatné věci, a ještě tady plyn. Nebo muset koupit. Tak, ale teď mě zajímá, jestli se mi to uložilo. Tím pádem asi nejspíš tohle z toho výkovačkové hřídele. Jo, uložilo se mi to. To je fajn. Dobrý, výko válců, nasadíme ho tam. Tak, plyn, to byla 14. Ne, taky 13. Dobře. Všechno je 13. To je... Oh. Já to napsal špatně? Co? No to, počkejte, nechcete mi... Ne, to je hloupost. Ono to musí mít velký pa! Jo, tak tahle hra očividně není jako Google, do kterého napíšete nějakou hloupost a od vám to hned něco najde. Škoda! Tak tohle mě zarazilo, nevadí. Tak, vzduchový filtr, to bude taky 13, ne, klasický, dobrý. Vzduch. Filtr, vzduchový filtr, to bude ten klasický červený. Nebo spíš oranžovej, nebo jaká to je, jak si, no, vypadá to na oranžovou. Tak, dejme tam je to výko. Já nám to výko, kres vzduchového filtru. Počkejte, to bude tady někde, kres vzduchového filtru. Nemůžu si jít dolů? Aha, ono už je úplně na zemi. Dobře, takže tohle sto, přesně tohle sto potřebuju. Tedy bych to netrefil, já bych se tak podělal. Řemenici nasadíme ještě samozřejmě, na to jsem úplně zapomněl. Moje chyba, omlouvám se. Tak, nasadíme tam řemen. Klínovej. Řemeny se musí pamatovat, ale jsou hrozně složitý. Strašně, neumím to. Tak, hele, palivý filtr, nemám. Doprči, co, no to je jedno. Palivový filtr, tady. Tak, plusko, hodíme ho tam. Nádhera. A teď ještě ty svorky. Jedna. Dvě. Tři. A pozor. Jaké přijde číslo teď? Ano, správně, 8. Dobrý, tak jo, stav vozidla, všechno. Nádhera, dostaneme 12 000, ty vole, tak lehce vydělaný peníze. Dokončit. Ty jo, takovýhle zakázky, to je úplná pohoda. Tak, co tu máme teď? No, zatím ještě to, zatím bych koukl... Tohle ne. Ne, kaž na to, no tak. Tak, co to tu máme za autíčka? Hele, co to je? A má problémy s převodovkou, berem. Převodovku berem. No to nikdy není dost, a navíc je to pěkná autíčka, nemohl jsem tohle auto přece zrušit, to vypadá hrozně hezky, že jo. Kdyby to zrušil, to jich nebyl člověk. Oh, to je pick-up! Ukažte to manuálku. A já myslím, že to je manuální převodovka. Jinak já nevím, jaký je rozdíl mezi automatickou a manuální převodovkou. Vím, jaký to rozdíl, jo? Nemusíte řadit, řadí to za vás, to je jasný. Ale nevím, jak vypadá manuální a ta druhá převodovka. Jakoby vevnitř. Nemyslím v autě, myslím tady, jo, tady. Co to dělám? To má kardan. Tak to ani nemusím rozbírat ty pneumatiky, ne? To stačí vy na ten kardán, takže to by měla být pohodová zakázka tohle.
A ty pneumatiky americký, podívejte se, jaký jsou to balóny, to je hustý. Nemám to, nemám seznám o těch dílech. Řazení je hlučné a řazení rychlostí. Dobře, dobře, dobře. Takže to stačí jen sundat tady kardan. Hnací řídel, dobře, dobře, tak hnací řídel, já tomu říkám kardan. Nevím, jestli to správně nebo není, ještě jsem se to naučil, každopádně já myslím, že je to kardan. Nevím, nejsem si tím jistý. Tak, tady starter V8. Již ty V8-čky, to jsou nádherný motory, ještě jsou taky monstrózní, ale pozor, taky žíznivý. Mají ohromnou žízeň, ale zase za to mají ohromný výkon, takže jo. Všichni, co odmítáte V8-čky, nevíte, o co přicházíte. Dobrý. Tak. A teď musíme všechno, co se týká spojky, tím pádem nejspíš zavěšení ne, brzdy, rychlostní skříň, přesně tohle z toho. Takže potřebujeme přítlačnou, tohle z tu kravinu, setrvačník, spojkový kotouč, vypínací ložisko a rychlostní skříň V8 OHV? Je to tak? Rychlostní skříň V OHV. OHV, jo. Ty starý auto starší auto to tak měli, no, takže hej, to si nedá zapomenout. Tak spojkový kotouč, no, ještě, že jsem tady já, tyjo. Tady mě baví, ty převodovky mě baví, ty jsou fakt jednoduchý v téhle hře. Tady nejsou, a jo, ty vole. V téhle hře to není vůbec složitý, tady nejsou ty, no, to je jedno, tady to je úplně v pohodě. Tyhle hře to není nějak moc složitý, to jsem si uvědomil až teď, že to na rozdíl oproti reálu je úplná pohoda. Ach jo. Nevadí. Já potřebuji všechno tady to tam dát, paráda a starter. Co jak si myslíte, je to všechno? To byla celkem primitivní zakázka, ukažte stav vozu. A tohle je všechno opravený, dostaneme 4 táci za to, že jsme tady minutku pracovali. Why not, ne? Why not? Tak, já jdu prodat ty součástky, nechceme v inventáři přece, že jo? Tak. Už se těším na ten sklad, nám fakt odemkne spoustu dalších možností, každopádně já kouknu si nám nějaký bod. A mám bod, takže do čeho bychom investovali, můžeme hledit do tady, toho nemůžem. Je potřebujeme na tohle... Jak to funguje? Jo, ty zakázky, podle těch zakázek, takže abych si odemkl tohle, potřebuji ještě dokončit 2 zakázky. Tak já si to budu šetřit, ten bod. To by šlo, ne? Já se budu šetřit. Takže zakázky, hele, máme to příběhovku. Jinak je to teda Chevrolet Impala od 1981, pokud se nepletu. Jo? Dobré odpoledne, měl jsem drobnou nehodu na ještě jednou, jo? Pomluvám se. Dobré odpoledne, měl jsem drobnou nehodu na dálnici. Tyrák mě vytlačil ze silnice. Vím, že to auto nevypadá moc dobře, ale zrovna teď si nové nemůžu dovolit. Stačí, když bude pojízdné. Dobře, to chci vidět, to bude vypadat. Prosím, ať je to nějak rozsekaný. Prosím, moc prosím, prosím, ať to vypadá hrozně. Oh, hej, to se to je povinný. Upravit nebo nahradit díly karosérie, no to je jasný, protože... Hej, to světlo je povinný. Aspoň u nás teda musí být světla. Nevím, jak je to v jiných státech. Jestli s tím takhle jsem přijel, tak to bych chtěl vidět, ty vole, kruci. Není nic, hele, máme tady kola. Takže ty kola musíme rozebrat. Ty vole, nádhera. Ježiš, ty, no ty vole, ukaž ty součástky. No, to je v pohodě. To není co tak... To není zase tak hrozný. Otázka, jak dlouho ty díly budu hledat. Jo. To je... ty vole, ty brzdy. No, ty krávo. No. Ale myslím si, že to fakt není tak hrozný, protože to vypadá, že to najdem skoro hned všechny ty součástky. A že to, že tady vypadá hrozně úplně všechno. No, ty vole, by vyměnil celý ten motor. Tak, ještě je tu... To bude začíní tu. Vnitřní řídící tyč. Ty krávo. Ježiš, to je strašný. Hlavně ty kola, tyba taky ti nejspíš umět, že jo? No tak to je zakázka, ty vole, to je něco. To je hrozný tohle auto. Jako takhle vypadá hrozně, ale jinak vypadá pěkně venku. Pokud nekoukáte na stav vozidla.
Samozřejmě, čo jinýho. Tak, tady ještě to rameno. A tohle sto. Tak, vydnej to, dobrý. Koukni na druhou stranu, nebo vydnáme nejdřív všechny kola, to bude možná taky. Taky možná dobrá věc, když vydnáme všechny ty věci. No, tak tady to zase tak hrozně nevypadá, 46%. Ten náboj toho, toho kola to bude asi vypadat trošku jinak, ne? Ta pevná zadní náprava, aha. A tohle z toho? 7%, proč? No, nebudu tady nic kritizovat. Tak můžu všechno do jednoho prodat. 46%. 46%. A tady to vypadá v pohodě. Jo, to bude v pohodě. Tak, teď ještě to přední kolo. Ježíš, to bude strašný teď, jo. Jo, ty vole. Není to tak hrozně jako to kolo na druhé straně, ale pro to nevypadá úplně nejlépe. Tak, ještě tady to. Počkej, ty ukáž to. Je to na procent, ani mi to neukáže, ale jakož to mám v inventáři, chápu. No, tak to jsem ani rozbírat nemusel. Já zkontroluji ten seznam. Ještě tam mám třikrát, ne, jednou, po druhé, po třetí, po čtvrtý díl neodhalen. Dobře. Ještě tam čtyřikrát díl neodhalen, takže to ještě můžu rozmontovat trochu víc. No a teď zase začíná fáze přemýšlení, kde co by mohlo být. Každopádně za chvilku si půjdu nakoupit všechny nové věci. Zkusím vydat tohle. Ty objímky, že to budou i ty objímky. To chci vidět teďko. 46, 46, 46. Ukaž to, stav. Jo, no, ještě jednou čtyřikrát, že jo, nebo třikrát. Čtyřikrát nebo třikrát, teď se tam budu kontrolovat 20krát, takže takhle. Tak by to ještě mohlo být nějaká ta objímka, anebo vzadu něco. Tady ta objímka se mi nelíbí, ukaž to. 46%, to je prý asi dobrý, ne? Co? Ty vole, tohle to bude možná i na dlouho dneska. Já zkusím odmontovat teda ještě tamhle z toho. Jaké to nejpadá zrovna na nejhezčím stavu. To je ta objímka ještě tady. 46%, to je prý v pořádku, myslím, ne? Ty 46%, nebo ne? Ne. Tady to vypadá v pohodě. Už vidím problém. Dobře, sundáme tohle. Teď ty listový třmeny, nebo co to je? Listové třmen, jo, je to třmen, dobrý. Už jsem se že jsem se spletl. Tak. A základnu. Z druhé strany to vypadá jak? Vypadá tam taky stejně špatně, nebo hůř? Ne, vypadá to tady líp. Kouknu stav vozidla. A máme to všechno. Tím pádem je čas nakupovat. Inventář. Ježiš, ty vole, nějaký prázdnej. Jo, dobrý. Tak. Tyhle z ty kola nejspíš budou v pohodě, ne? Já se potřebuji podívat, co všechno se vyměnit, že jo? Takže potřebuji namířit na tohle. Tak, stav vozu. Pravé přední světlo, přední pravé dveře, pravé zpětné zrcátko, já potřebuji kola. Disk Champman. Dobře, disk. Jo, tak já to nejdřív rozeberu, ne, ty kola. Rozebrat díly, tohle. Disk Champman, honem, rozeber to. Rozebrat. Ty žlut oranžový, ty jsou celkem asi v pohodě, ne, si myslím. Dobré, tak a teď dáme nasadit, ale chci rozebrat. A tady to vypadá dobře. Tak a musím se podívat, jaký mají průměr a tohle 100 disk, 15. Dobře, ET 0. Tak jo. Drávky, disk CH. Kde to je? Disk CH. Disk Brown. Tady Champman, velikost 15 a dvakrát.
4, tak, dobrý. Pneumatiky asi ty můžu nechat, ne? Nasadit tohle, o, ty jsou asi dobrý. O pneumatikách tam myslím, že nic nepsal, takže to měla by ty být v pořádku. A já jdu prodat to, sakra. Já jdu prodat ty, co jsou špatný. Což je tohle a tohle. No, takže sebrat, nasadit, tohle, tohle. Vyvážit. Tak, sebrat, dobré, inventář. Vnitřní řídící tyč, jenom jednou nebo dvakrát? To tady nikdy nepíšou, jestli to chtějí dvakrát nebo jenom jednou, to mi tak strašně štve. Dobře, nejdřív začneme třmeny listové pružiny. Aha. Třmen. List. A tady nahoře. Dvakrát. Pak tam byl ještě ty, počkejte, já to nejdřív prodám, protože fakt nechci mít tady v tom bordel teď. Nechci tady mít bordel. Tak, základ na listové pružiny. Jdem na to. Honem, to. Základ na listové pružiny. Enter, stačí jedna, nemusím jich mít víc. Jo, přesně to chci. Co to? Ne, to jsem nechtěl! Oh, bože, já jsem idiot. Já jsem hňup nasadit tohle. Tak, ičko. Teď můžu prodat. Už jsem si udělal, že jo. Ovládací rameno zadní nápravy. Dobře. Ovládací rameno zadní nápravy. Enta. Tak, bylo by to v pohodě. Tak, vyvážit. Tohle. Ičko. Tak, a teď musím prodat co? Co musím prodat? To už se stalo vlastně asi, že jo? Já jsem to asi už prodal. Tak, pouzdro, čepu, zadní nápravy typ B. Dobře. Pouzdro. Pouzdro, čepu, zadní nápravy typ B a ještě Cčko a přední nápravy, že jo? Kde to je? Kde to je typ C? Kulový čep, dobře. Kulový čep, je to tak? Typ C. Dobře. Brzdové čelisti. Nevím, jestli jednou nebo víckrát, samozřejmě teď to musím prodat. Takže musím prodat tohle. Brzdové obložení taky? Dobře. Jdu to koupit. No tak. Tohle. A ještě to chtělo odvetrávaný brzdový kotouč. Je to tak? Ne, ale ne. Petu se. Je to tak. Tak, vnější řídící tyč a vnitřní. Vnější. A vnitřní. Dobrý, to bychom měli. Tohle. Tohle. Příční stabilizátor. To napíšu jen příč. Oh. Typ B, nevím jestli jednou nebo dvakrát. Píčko. Dobrý. Horní rameno nápravy. Ty, počkejte. Píčko. Ne, nic dobrý. No tak, Tčko. Ono se zaseklo. Kryt. Tohle sto. A ještě, co jsem to vlastně chtěl? Doprčit, já jsem se teď koukal zase někam jinam. Horní rameno nápravy. Horní rameno nápravy. Dobrý, Ičko, prodat tohle. To je strašný, já se zase v jednom bodě, chápete to? Kryt čepu přední nápravy. Ty vole, já jsem strašný. Já to musím dělat po jednom, ty vole, fakt. Přední nebo zadní? Jde, jsem to viděl. Já jsem už prodal. Kryt čepu přední nápravy, dobrý, přední. Už jsem se lek. Přední. Ano, přesně tohle sto. Tak, prodat tohle. Dolní rameno nápravy. Oh, bože, to by na dlouho.
Horní rameno nápravy. Ale to jsem nechtěl. Tak, sebrat, už jdem odsud, takže takhle. Kulový čep, už zase další. Oh, pevná zadní náprava. Ty vole, tady toho je. Já už ani nevím, co jsem prodal, co ještě ne. Já jsem takovej idiot. Měl bych to začít všechno prodávat, ty vole. Takže tohleto, brzdý buben ještě nemáme, dokopy brzdový buben. No tak. Brzd buben, tady. Přesně tohle z toho potřebuji, inventář. Tohleto ještě ne, to já nevím, jestli to má nebo nemám. To je brzdý buben, já jsem už ho prodal, že jo. No dobře, máme tady už jenom pár věcí, ještě ten kulový čep řízení. Ale ten se tady zatím v inventáři nechám, kdyby náhodou bychom ho už měli koupený. Tak, protože já si nejsem jistý, jestli jsem ho prodával nebo ne. Takže rozložit, tohle se to rozložit. Počkejte, ještě tady to, jak vypadá tohleto. Ne, tohle, to první vypadá dobře, tady to vypadá zle. Takže musím koupit všechno, až na to, že já nevím, co to přesně je. Ty viděl, co to je za typ, ukaž to. Ičko, co to je za tlumič? Tlumič rovnoběžníkové nápravy. Dobře. Tlumač, ty vole, já jsem ty vole spisovatel, to je hrozný. Rovnoběžníkové nápravy, pak chceme ložisko a pružinu. Takhle, tak a se to dělá. Takže tohle z toho složit, tohle, ano. Až se to složí, jdeme rychle skládat, je to pohoda. Ty vole, já se tady cítím fakt jak v reálním prostě v reálu, protože to je strašně, jak já tady všechno kazím a tohle z toho. A ještě tady spěchám, abych tu zakázku co nejrychle stihnu, je to peklo. Tak. Váleček. Brzdové čelisti, ty byly v poho, brzdý buben, tady byl tady ten. A tady byly kola, tady ty. No už má ty pneumatiky taky hodně špatný, měl by si zajet do pneu servisu, anebo ke mně, já mu to opravím. Ale má pěkné auto, jako já se mu nedivím, že nechce koupat nový. Já bych taky nekoupil nový. Tak tohle. Já doufám, že jsem na nic zaplnil, že jsem ještě nikdy že jsem ještě někde nenechal díl neodhalen. Tak tohle. Brzový buben. A disky. Sem dáme ty oranžový, protože tady myslím si, že byly oranžový. A jestli se ples, myslím, že vepředu byly ty špatný. Tak tohle. Teď jsem tam neměl dávat to kolo, já jsem hňup. Tak tohle z toho základnu. Ty listové třmeny. Ještě jedny. Dobré. Zajdu dopředu, dám plusko. Kulový čep. Jo, jasně, mám oba dva v pohodě. Tady byl ten horší. Ne. Myslím tím jako horší, jako že tam na ten novej. Chápete? Ty vole, já jsem idiot. Tak, 100%. Tady taky 100%. Tady to vlastně bylo asi nejhorší, dá se říct. Tak, rameno. Sem dá tohle. Počkejte, jo, určitě tam dá tohle. No, to je pěkný divný song, ale proč ne, tak tady byl ten tlumič. Říční stabilizátor, tady byl ten lepší, nebo horší teda, dáme ten lepší, tady byla vnitřní hřící tyč a to by bylo všechno. Teď už jenom náboj kola, já si myslím, že to bude v pohodě. Ne, tohle, ten dáme tohle, ten ložisko. Jo, to vypadá dobře. Ne, co dáme určitě tohle. To znamená taky 100%. Než tak koupíme další, já to nebudu kvůli tomu rozbírat kvůli pár penězům. Tak. Co jsem zapomněl, nižší řídící tyč, že jo, jasně. Já jsem taky vůl. Tak, dobrý, dáme kolo. Dobré. Druhou stranu ještě. Tak, musíme být rychlí. Co zbyde v inventáři, prodávám. Samozřejmě ty špatný díly, ne ty nový.
takže šetřím si na sklad. Dobrý, dáme tam tohle. Tak, dolní rameno. Aha, dolní rameno nápravy nemám. Dolní rameno nápravy, klasický enta. Dobré. Dáme sem ten tlumič. Dáme sem i stabilizátor a už to skoro máme hotový. Jo, jsem se spokojený, ale ještě nás zbývá ten vnějšek, ty vole, to by na dlouho. Ty krása, to je humus. Ty vypadá. Ložisko, dělej, jde to tam. A ještě jedno krytku. A kolo. Tak, co, jak to vypadá? Dolní rameno nápravy, jsem tam ještě nedal. A disk champion. Tak jsem dal špatně. Tak to asi patří dozadu. A to dolní rameno jsem asi taky prohodil. A tak co, to prostě to není. A to zkusím na to nový kolo. A zkontroluje, jestli to tam pasuje nebo ne. Takhle. Jo, tohle sem pasuje, a ještě to ještě se vymění ty dolní ramena. Takže to zase musím sudat tohle. Ježíš, to je namáhavý. Musím vyměnit ty ramena. Počkejte, tady to není 100% je? Jo, tak nebudu vyměňovat, to prostě koupím nový. Zbytečně vyměňovat. Dáme tam ještě ten stabilizátor. Sem dáme. Ježíš, jak se nazývá kolo, jasný. No a vyměníme to a dáme teď, ježíši Kriste, teď potřebuji sem. Tak, přesně tohle, vyndá to kolo. To tato zakázka mi docela dala. Tak, tohle. Tohle. A teď už můžu vyndat, yes. Dolní rameno nápravy, tak se to jmenuje, dobře. Už jsem ho koupil nebo ne? Co, koupil jsem ho? Ne. Dobrý. Vypadá to moc pěkně, líbí se mi to, to je pozitivní. Škoda, že nemůžu kupat ty šrouby a tohle, to by bylo taky fajn. Bylo by to co zase těžší, ale bylo by to fajn, kdybych to mohl kupovat. Těžší na mozek samozřejmě. Tak. Ukáž. Vozu, tady to je 100% a teď tu karosérii. Takže nejdřív potřebuji jít do obchodu. Dát si domeček, dát si obchod s karosářskými díly. A teď potřebujem co? Tak trošku lagy, protože tam to je hodně. Jak se to auto jmenuje? Bolt. Onem. Ty vole, to je ten obchod, ten ještě nemají optimalizovaný. Bolt. A je to tady spousta, takže se to trošku sekat bude, no. Tak, teď se to trošku prostřídilo. Takže teď já potřebuju pravé, ne? Nebo levé? To je levé, takže potřebuju pravé. Ono záleží, z jakého úhlu pohledu to berete, že jo. Levé přední, levé pravé. Tak. Dobrý, tady bychom měli tohle. Přední, pravý náletník, takže ty budeme potřebovat všechno pravý. Takže přední, pravé dveře. Přední, pravý blatník je kde? Přední, zadní. Přední, levé dveře. Přední, pravý, zadní, pravé dveře. A ještě potřebuji ten přední pravý plech. A to je bylo závazelník, zadní okno, nárazník, to nepotřebuji a potřebuji ten plech. Přední okno, okna nechci.
přední okno, tohle to potřebuji přední levý, tak já potřebuji přední pravý, tady to. Co dobu teda to čumím, ale nemůžu si to všimnout, že jo, samozřejmě. Tak tohle, tohle. Tak já kouknu na stav vozidla. Okno zadních pravých dveří. Okno předních pravých zadních, aha, téma to tady chybí. Okno předních pravých. A okno zadních pravých. Tak. Tohle a tohle. Pravé zpětné zrcátko. Tak, nádhera. Ukažte. 100% a 100%. Uhu, 100% úspěšnost. Tak, co si o tom autě myslíte? Já ještě hodím takhle. Abychom se mohli pokochat, tak hodím dozadu. Jako přemístím. Jo, jednička. No, tak co si myslíte? Vypadá líp, ne? Hele, tady se tady z té strany nic moc, když se na ní taky podíváte. Ale jinak vypadá pěkně. To je zavazadelník, všechno tohle z toho. Je to cool. Tak ho střihnem. Za 7500 nic moc. Prodám věci v inventáři, oranžová, oranžová, červená, paráda. No a tímto dá, já panové se s váma rozloučím, do dalšího dne vezmeme tady tu zakázku, protože je právě složitě. Nebo ne, necháme to na příště. Takže dám panové, pokud se vám video líbilo, tak zanechte like, komentář a video sdílejte. Já vám děkuji za vaši veškerou podporu u předchozích dílů, vážím si toho. Já vám přeji krásný a příjemný zbytek dne, mějte se krásně a zatím ahoj.